C1. Takže čau lidi, já jsem Tomi. Čau, já jsem Máša. A my vás vítáme u dnešního Tab vlogu. Takže dnešní téma jsme vybrali. A jaký jsme vybrali? Jo, už vím. Téma. Téma. Ale jak? Hezky. No, asi tupy. Takže se vám bude líbit, takže dejte like, odběr a my se s vámi loučíme. Čau! No jak kecáme, pokračujeme. Téma. Hromadná! Doprava. Na to koukáte, jste z jiného města než Most, tak máte štěstí, protože tady jsou samý... Za hovno to stojí tady. Nepochopím tu věc. Jdu ráno prostě do školy, mám nastavený budík. Z ničeho nic tu do, prostě nastoupím do autobusu a dole u Prioru jim to chcípne. Takže když vemu, že jsem kilometr do školy pěšky z ráno, to si pište, že jsem přišel pozdě. Ty tady prosím tě nekoupej ty šišky po mně, nebo bez platit pokutu 120 korun. Kde jsem vzal? Nejhorší na tom jsou, že ty autobusy vždycky přijdou 5 minut později. I víc. I víc. Vždycky se stávají poruchy všechno tohleto. Další věc. Druhá věc je, že teďko se dělá v našem městě celkově nová rekonstrukce celých tramvají, jakoby zastávek. Kolejí a zastávek. A jde víc, že to bude trvat hodně dlouho. 3 měsíce. 3 měsíce. Já jsem to předpokládal. Takže celkově plus prázdniny, jo. Takže de facto, když to vezmeme zkrátka, je to dlouho prostě, jo. Máme tady autobusů jako sraček. Každou chvilku typuje se, že to posere zase znova. Co se týče autobusu, se změješ. Já to nejdu dělat. Nevyšlubuješ ani to, ani to, ani to. Já nechápu, proč bys to dělal. Tak mi to necpí pořád. Takže jako... Tomu jako už se nedá co říct. Chyba tady je hlavně armáda samých veverek. Já to nejdu dělat. Tady leží mrtvola. Zvedla. Jo, já jsem ti chtěl říct, máte právo nevypovídat. Jo, ještě něco, máte právo nevypovídat. A ještě jsem si vzpomněl na jedno, máte právo nevypovídat. Takže, jestli se ti toto video líbilo, dej palec nahoru. A jestli se ti nelíbilo, dej palec dolů. Popřípadě mi napiš nějaký koment, anebo mi zanech odběr. Díky, loučí se s vámi. Máša. A to mi, čau! Sněží, je to sněží, ale sněhy pak tají. Sněhy ti zanech ty slíny a daj víc síly se smát. Na dně víc dávat, než srát. A i když se pleče a je schůdná jen v kleči nutí, přestat se zbytečně ptát, jestli se blížím cíli. Kolik zbývá sílů, to už ani já nevím. Schodidla, co pod mě milžou. Stacouvám zpátky a plítvám řádky, co zvou. Už mi doma neotevřou.